Ahoj, moje jméno je Michal Havalka a známe se tady s kanálu Vraky na cestě. Dneska to bude takový trošku jiný video, je to takový malinko o technice. Nedávno jsme se bavili s Danem a Dan si načítal něco o aditivech a o tom, jaký to má účinek na dieselový motory. Nicméně se tam dočet zajímavou věc, že lepší než aditiva je do auta s dieselovým motorem dát olej do dvou taktů. V těch fórech většinou ty lidi doporučovali nějakou plnou syntetiku do závodního dvou taktů nebo tak. A tak jsme o tom oba dva přemýšleli, že bychom to vyzkoušeli do našich dodávek starých dieselů, kde by se teoreticky nemělo nic stát. Nicméně mezi tím se stalo to, že tady v mojí služební oktávce se lehce přidřelo asi naftový čerpadlo nebo byla z něj nějaká závada. A v servisu, kam dáváme servisovat auta, služební, mi doporučili, ať tam zvrhnu litr N2T, dokonce jsem ho k tomu dostal, až tam budu mít nějakých tady 3/4 nádrže nebo míň, což teďka mám. Takže mám do nádrže zvrhnout litr M2T a dva teky, tomu sadu v kufru. Takže, co na to říct, jdem to zkusit, naliju to tam. Vidíme, jak se oktávka na to bude tvářit. Jinak moje služební oktávka je 1.6 TDI Common Rail 74 kW. Vidíme, jak se na to bude auto tvářit a až vyjedu nádrž, případně druhou, tak tohle video dotočím a řeknu vám, co se stalo, nestalo, jestli se něco stalo, jestli se něco zlepšilo, nezlepšilo. Tak jo, jdeme to tam nalejt. Tak jo, takže jsme venku z auta. Tady máme to, co si tam naleju na doporučení. Motorový olej M2T a tady dvakrát tek. Tak jdem na to. Pěkně teče. Doufám, že aspoň dojedu odsaď zpátky do Plzně. Tak. Tohle by tam bylo. Tak. Všecko pozavírám, obaly si sebou odvezu, samozřejmě vyhodit někde ekologicky, jak se má. Tam zrovna jedou nějaký místní bydláci, které jim asi tady jim odvezu. Tady nebudu usírat, musím rychle zmizet. Za chvíli. Teďka vlastně nemůžeme vidět nic, protože
hlavě se ještě ani nemohl rozmíchat v naftě a vůbec se nemohl dostat do hadiček směrem k tomu čerpadlu. Tak jo, jestli bude něco zajímavého, tak vám to zkusím natočit. Zatím ahoj a dotočím toto video, až dojedu tu nádrž a jsem zvědavej, co na to řekne DPF a podobně. Zatím ahoj. Takže ahoj. Dotáčím video, kde jsem lil do oktávky, do nádrže M2T a nějaký aditiva, aby se promazalo čerpadlo. Od té doby jsem ujel 3 nádrže přibližně, teďka tam mám 3. A musím říct, že na autě to vůbec nebylo poznat. Z auta se vůbec nekouřilo, vůbec nějaký projev nic, přestalo teda blikat chyba mazání čerpadla, nebo chyba čerpadla. Takže to určitě pomohlo. A myslím si, že by se to spíš mělo dělat asi preventivně, než až takhle jako zásah poté. Takže tak. Teď mám teda tady na to 353 tisíc skoro. A auto se docela nějak zkultivovalo. A v jízdních vlastnostech super. Takže se nemusíte bát, že by 1.6 TDIčko Common Rail nezvládl, když mu naléte do nádrže dvoutaktový olej. A ten olej by měl promazat vlastně tu celou soustavu. Tak a pokud si to dokoukal až sem a chceš, aby tvoje auto mělo větší výkon, ti doporučuji dát odběr, like a zvoneček, protože je prokázan, že tyto akce zvyšují až o 15% výkon tvýho vraku. Tak jo, takže se tady můžeš kouknout na nějaký jiný video, nebo tady dát odběr. Takže doufám, že jsi to užil a budeš se koukat na nějaký naše další videa. Ahoj, Michal.